Lovu zdar tady Týna je MF Shop. Další novinkou od značky HIK Micro nese název Thunder 3.0. Vyznačuje se nejen dálkoměrem v čočce, ale také váhou a dlouho vydrží baterie. Tlačítka jsou zcela tichá a první dvě tlačítka jsou aktivní pro předsádku. Když přepnete do režimu monokulár, tak jsou funkční všechna tlačítka. Zapínací tlačítko je umístěno ve spodní části těla, kde má malé bodlinky k lepšímu nalezení zatmy. Hned vedle naleznete USB-C port. Battery pack je velmi lehce a hlavně rychle vyměnitelný. V balení naleznete dva tyto battery packy. Nejlepší objímkou pro všechny předsádky jsou objímky Rusan. Jsou ověřené a spolehlivé. V módu předsádky jde nastavit velikost ovládacího menu, takže i když budete mít 9x optické zvětšení na denní optice, tak stále uvidíte menu. Předsádku lze také používat jako monokulár s 2,3x optickým zvětšením. Další informace a ukázková videa z tohoto zařízení najdete na webu Lovu zdar vaše Týna.